Квадраты. Такой птачек. Ты любишь, не? Když hodně fouká vítr, tak ty budeš zatáčet, ale ono ti to nebude poslouchat, protože bude foukat ten vítr. Vždycky s ním hodí úplně. Nějaký ptáňa. Ticho buď. Bože. On je sklapne. Stačí, ne? Jo, lítáš. Už je
5:44. Přestaň. Kozy tam. Kde? Ale úplně tu ne, pravo. A jo. I nějaká hnědá. Já jsem přibližovala ty kozy a ono jenom. Už je 6:40. Jo, ale dobrý. Prodělá.